Takže nakonec to dopadlo tak, že jsem nic nebolil, co jsem přišel udělat kávu. Tak, banka. Ups. Kolik mám prostředků? Mám tady někde 11 000, to je dost málo. Takže další nějakou rychlou zakázku, co mám tady na konci. Nahoru do Wyomingu, tak fajn, jedem. Jinak tohle je klasická páka od Logitechu s tím, že je tam nasazená hlavice. Fajn, vyrážíme. Přes AliExpress v Číně, která díky přepínačům přímo na sobě umožňuje řadit veškerý kvality, aniž bych musel někde mačkat něco na klávesnici nebo volantu. Prostě to jede rovnou. A já tu mám jiný problém, musím restartovat hru. Tak, honem, kde to je? Jo. Stávkoval mi. A už teda nestávkuje. Měl jsem tady trošku problém s trackerem, což už má, myslím, vyřešeno. Takže jo, pokračujeme v zakázce. No, někdo používá TobiA na rozhlížení ve hře, já používám tracker, ten má trošku lepší podporu. Z hůru do práce. Odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Tohle auto nemá navigaci. Takže já bych viděl na mapu.
jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo.
asi schánějí hůř. Jedny jsou asi náročnější a jsou dražší, takže tamní producenti od nich upustili a vyrábějí radši takovýhle víceméně evropský typ řadících pán. Výhoda je, že tamní pánky jde jenom od těch dva přepínače. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Vlevo. Držte se vlevo. Se vlevo.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Držte se vpravo. Držte se vlevo.
Jeďte rovně. Jeďte rovně. Nevadí, najdu novou trasu. Hledám novou trasu. Až to bude možné, otočte se do protisměru. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo.
odbočte vpravo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Odbočte vpravo. Tak to byla bezva jízda. Hezký, hned další dvě úrovně. Takže jedna, dva. No, ty peníze moc nenaskakujou. Píšou tam vůbec, co je tam za auták, nepíšou nic. No, tady na to snad nedají žádnou chrchlu. Šťastnou cestu. Odbočte vpravo.
připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Takový mrňous. Ale na steroidech. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Se vlevo. No, když tam nejsou zrovna ty správné otáčky, no ono takhle zachroupá. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
Držte se vlevo a potom sjeďte vlevo. Sjeďte vlevo. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. To asi nepůjde. Ale je to zavřený. Sjeďte vpravo.
dobrá, pojedeme jinudy. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Jo, už tam jedu. Sjeďte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Nestihnu. Některé ty intervaly jsou tady fakt na prd.
Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Zavřený to bylo z druhé strany. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vlevo. Jeďte rovně. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo.
Ty děláš prdel? Teď ještě nestojím v křižovatce. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Jeďte rovně.
jeďte rovně. Odbočte vlevo. Jeďte rovně. Jeďte rovně. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. A jsme hotoví. A je to. Další dva maily, co to je, speciální přepravy. Aha. No, schválně.
dělat, jo? Takže... Moje peníze... Schválně cena. 115 tisíc, já mám 22 tisíc. A když se mrknu na konfiguraci... ...405... ...Pakáru motor... ...převodovka... ...10-rychlostní jenom... ...to je hodně málo... ...moderní interiér... ...co je v tom moderní interiéru... ...no, GPSka tam myslím je... ...tak... ...barvičky... Že by tady bylo něco extra na výběr. No. Co je tady? Jo. Štítky. No, jsou obyčejný zrcátka. Tohle ne. Co tady? Steel, standard, co gumy? No. Jenom Dynamics, filtry obyčejný, vejfuky obyčejný, majáčky žádný, vejfuk. Standard. Tak, standard, no jako celkem holý, no. Ještě tady takhle naťukám. Tak ona ta cena postupně poleze nahoru. Jo, jestli tam naklikám, co tam chci. Jo, když se mrknu tady na trumpety a budu tam chtít dát tyhle. Sem chci zrcátko, nic, jo. Si tyhle zrcátka, fajn, ty mi to dovolí. Ale já chci ty druhý, ne tyhle ty obyčejný, já chci ty do široka víc. Nárazníky nic, tohle to mi to dovolí. Jo, je to takový nic, když to porovnám s tím, co mám vyježděný v jiných profilech. Prostě běs. Mám raky věcí vyježděných z eventů. Jinak bych tady toho měl taky minimum. Jenom ty vánoční hvězdy a tak dále. To jsou ty vánoční balíčky každý rok, co se vozejí. A když to takhle potvrdím, tak už ta cena je 146,5 tisíce. Jo, tady prostě člověk si musí vzít, ať chce nebo ne, úvěr, aby si mohl prostě koupit trak na začátek. Jo, pak už s tím trakem se dají jezdit zakázky za lepší peníze. Jo,
třeba si uvědomit, že když si vlastně beru ty obyčejné zakázky tady, tak jsem v podstatě námezdní síla. Oni dodají auto, dodají palivo, dodají náklad, já ho jenom odvezu. Jo. Co je to? Velká prázdná nádrž, konstrukce domů. Ale já vezmu tuhle tu, tenhle ten nadrozměr, tu speciální přepravu. Ale odvezu to až za chvíli, protože teď si jdu uvařit tu kávu a rovnou si dám zdravotní cigaretu. Protože nebudu... Tak. Já to pauznu. Tak, dáme si pauzu na cigárko. Thank you.
Tak, jsem zpět. Tak, ještě jsem to stihnul. Docela dobře, za nějakých 10,5 minuty. Takže můžeme pokračovat. Tak, poveze se takováhle potvora. Jasně. Jdeme na to. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Držte se vpravo a potom odbočte vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo.
stranu týře to dává další využitelnost. Držte se vpravo a potom sjeďte vpravo. Sjeďte vpravo. Odbočte vpravo. Jeďte rovně. Držte se vlevo a potom odbočte vlevo. Odbočte vlevo. Připravte se odbočit vpravo. Odbočte vpravo. Připravte se odbočit vlevo. Odbočte vlevo. Tak jsme tady, živí a zdraví. Tak. No je to. Takže já se s váma loučím, no a zase u některého z dalších streamů. Nevím, jestli to bude ATS, ETS, SnowRunner, nebo Farming Simulator, který jsem už dlouho nezapnul, ale něco z toho určitě. Tak jo, díky a brzy naslyšenou, naviděnou.